Tentokrát jsme se v rámci výletničení vydali do pohádkového lesa v severočeské Bílině. Les je velice dobře přístupný, když zaparkujete na parkovišti u sídliště Za Chlumem, tak pouhých pár metrů do kopečka a poté si můžete užívat postavičky z českých i zahraničních pohádek. Cesta je v pořádku, není problém, abyste vyrazili i s kočárkem a malými dětmi. Pokud budete chodit takovou tou klasickou chůzí, žádné pospíchání, žádné loudání, tak věřím, že výlet vám vydrží zhruba na 3/4 hodiny. A pokud pohádek nemáte stále dost, můžete zajet o pár kilometrů dále do Hrobčic a vydat se na učnou stezkou Skřídka Hrobčíka. Nám se tady moc líbilo a mají zde naprosto úžasné dětské hřiště. To je vše, tak zase příště, mějte se.